3, 2, 1, teď. No. Za 1500 lajků udělám GTA 5. Glitche. Ano, začnu dělat GTA 5 glitche, dámy a pánové. A pokud je chcete mít co nejdříve, dejte tady 1500 lajků. Jo, co když se vás vítám nového videa. Dneska to máme s webkou. Ano, říkal jsem vám z minulého videa, že to bude s webkou. Každopádně dneska se podíváme na děti, kteří chtěli utíct policajtům. Nedělejte to. Není to dobrý nápad utíkat policajtům. Ano, já se furt koukám na sebe. Je to strašný nezvyk koukat se do kamery, do čečky a koukám autej na sebe. Au, mě to jsem už udělal s nohou. Dobrý, jsem zpátky. Zpátky v obraze. Každopádně pojďme se na to podívat. Pustíme si pár klipů a podíváme se, kdy se snažili děti utíct policajtům. Však, co je na tom, však utíkat policajtům, však je to normální, ne? Nikdy neutíkejte policajtům, neskoušejte to v žádném případě. Každopádně pojďme se na to tedy podívat. Pojďme se podívat na kluka, který v nákupním centru jezdil na skateboardu, chtěl dělat nějaký triček, natáčil ho u toho kamarádi a podívejte se, jak to dopadlo. No prostě jednoduše jim utekli, samozřejmě, kdo to čekal? Čekali byste, že vám ty děti neutečou? Já bych čekal, že vám prostě zdrhnou. Jo, když řeknete, a zavolám policajty, tak určitě tady počkaj, samozřejmě dává to přece smysl, ne, že by tady čekali, když řeknete, oh, já zavolám policajty, prosím tě, počkej tady, jo, no, tak takhle to přesně nefunguje, v žádném případě. Další klip, máme tady další klip a v dalším klipu můžeme vidět děti, které jsou v jakémsi, dejme tomu, autobusu, nevím, jestli je to vězeňský autobus pro děti, nebo je to školní autobus, i když ten školní autobus je něco jako vězení. Každopádně máme tady kluka, který se hádá s policistou a trošičku se to jakože pokazí. Hey, you want to screw around with me? We got two police officers tied up because of you. Now how about I take you off the bus and take you to jail? I didn't throw it. I've got all these kids saying you threw it. Don't be a smart ass to me. You understand me? If you don't tell me, you don't have a name. Now get over here. Sorry, buddy. Get over here. Come here. Where do you live? Where do you live? You tell me where you live, you go to jail. What for hell? Bus, now. What hell? I'm his brother. Come here. Viděli jste sami, teďko jak utekl, tak ho najdou a zavřou ho do vězení. Zas tak hrozný to zase nebude, ne, nezavřou ho, nebojte se, nezavřou ho do vězení, jo, ne, bude u svojí rodiny, jo, v pohodě, v teple, v pohodlí domova. V dalším klipu se podíváme na kluka, který jel po chodníku na kole, užíval si svoji jízdu, chilloval si, no a potom prostě zastavila policajtka, řekla stůj, jo, no a... Víte co, prostě vypadá mladě, oba dva byli mladí, policajtka byla mladá, kluk byl mladý a policajtka mu asi chtěla prostě ukázat, že tady teďkom velím já, jo? Ne, ty kamaráde, ty jste si z toho kola a půjdeš hezky pěšky. Officer. Adam 11 from...
Okay, officer N. Martinez, Merced Police. Yes, you do. I don't have to give you that. Yes, you do. No, I don't. Yes, you do. Why? What law says so that? So that I can 400 block of West Main. This is what happens. This is what happens. This is what happens. So one of the officers know me, so bad. You need to give me your ID. You need to give me your ID. You need to give me your ID. Hey, I got it on film, bro. It's all good. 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 Na dalším klipu se podíváme na něco neuvěřitelného, jo? Podíváme se na hlídače nějakého stadionu, jo, nebo nějaký uzavřený oblasti, kde kluci jezdili na skateboardu, jo, prostě jeli se na skateboardu, jo, tak jako co, jo, i to soukromý pozemek, prej bylo otevřeno, tak vypadáme kreten, prej bylo otevřeno, tak co, prostě jednoduše, jenomže ten chlap, já nevím, jo, to byl normálně Rambo nebo co, jo, normálně vzal ten skateboard, nebo víte co, nejdřív se na to podívejte sami, jo. You know that you're trespassing on private property and yeah, I'm on the... Oh, the gate was open. I'm on the phone with the police now. The gate was open. Hey. I've caught one of them here. Wait, I need it back. Hey, I wasn't doing anything. Still there? Yeah. Hang on a sec. I'll call you back. Wait, just give it back, man. I've been through this before. Have you? Yeah, I called the cops and they just say, you're getting it back. No. Who's that? Thanks. Hey, come on, man. Are you videoing this? Nope. Good evidence, I guess. Yeah. It is. That you've broken into Eden Park. Gate was open. So if you leave your gate open, would it be alright if I come into your house? Well, if I left my door open, I'd think it'd be okay. And that's pretty much the front door, isn't it? That's stupid, eh? Come on, dude. Come on, what? See my board back. Huh. Look, if they didn't think it was wrong, why were they running away? Because you take away, because they probably can guess by now. You can leave. Okay. This door right here. Open like that. All right. There you go. No, I need my skateboard back. Where you go? Hey, where I need my skateboard back. That's what? Then why are you on our property? Look, we won't do it again. Keep moving. I need my... You want your board back? Yeah. There it is. Here's your board. Yeah, cool. Yeah, that bit. Here's your board. Jste to viděli? Viděli jste to? Jak normálně sebral, jako říkáte si, pohodička, OK, tak jako vzal jim to, teď on je vyvede pryč a vrátím to. Ale ne. On vzal ten skateboard a prostě rozlomil vejpůl v ruce, chápete? Jako, to co je, jako, ty vole, jako, dobře, už bych tam nechodil, jo? Jako, zdržel bych se, šel bych někam úplně do háje příště jezdit. Tohle je asi jeden z nejznámějších klipů, který známe. Je to o klukovi, který prostě, dejme tomu, asi neposlouchal své rodiče, jo? Takže, když nebudete poslouchat své rodiče a budete furt říkat, já chci vyjebat si do Fortniteu, no tak vás zavolaj policajty, jo? A půjdete hezký pryč. Takhle, odejdete takhle a úplně. Chápete? Chápeme se? Ne, já mám si srandu. A tenhle ten kluk asi hodně zlobil a asi neposlouchal své rodiče. No tak vlastně na něho zavolali policajty a oni ho odvedli. Kluk asi potom pochopil, že by už asi se měl začít chovat slušně a měl by sekat dobrotu, ne? Come on, man. Oh, what do you got to do? No! Na dalším klipu budeme mít to nejhorší, co můžete udělat. Budeme tady mít kluka, který kradl v obchodě. Ano, opravdu kradl v obchodě. Nikdo z nás si tohle nedokáže představit, že by tohle to udělal. Nikdy nekrajte v obchodě, jo, nedělejte to vážně. Nikdy nekrajte nějakou věc, jo. I když každý z nás v životě někdy něco ukradl, jo. Ať už prostě
jste byli v obchodě, měli jste tam vínu a snědli jste jí, tak už je to krádež, protože jste za to nezaplatili, vy jste to snědli a odešli jste z obchodu, aniž byste zaplatili za ten jeden kousek vína. Nebo když jste byli malí, tak vám třeba rodiče dali rohlík, který potom nezaplatili. Chápete to? Chápeme se, jo, jak to chodí, jo. Ne, že byste přišli, vzali telku a šli do háje, řekli, ale tak každý něco přece ukrad, tak proč ne tu televizi? Každopádně, tenhle ten kluk si asi hodně rozmyslí, že už nemá krást a Bůh ví, jak to s ním dopadlo dál. Don't touch my phone. What? Don't touch my phone. Your thief. Who you talking to? Your thief, man. Your little thief. Your little thief, man. Your thief, man. Your thief and cans, look. Now I'm putting this on YouTube, bro. Your thief. You look a thief. Like my thief. All the time you've done it, it's in the camera. Yes. What whole month? You just tried to take my phone as well. No, I didn't. I got you in all months in the camera. You sit down in there. I call the police now. Sorry, I don't want to show the police. No. I don't want to. You've been doing it for 1 month. Please, I don't have it. Yes. I need to speak to your parents as well. Please. Don't say that. Beg, you know what? You don't need to do that. I won't come again, please. No, no. It's not that. My parents never give me any money. Yeah, but whose fault is it? It's me. You make a bad habit of it. Please, I won't come again here. I swear it's not that. It's not that. You got a bad habit. I won't come again. I swear you can see me here. I won't come again. Yeah. You know what? Come here. You'll do it somewhere else. No, I won't. I swear it on my mum's life. I swear it on my mum's life. I don't mean it. You doing it, it's a bad habit. You want to go to prison in this age? No. Yeah? So what are you doing then? Why are you stealing these things? Stick to your books, man. Yeah? Get your mum and dad here. You're going to get your mum and dad or call the police? No, you got a choice. Yes. When? My mum is at work. My dad's at work. And I work as well tomorrow. Yeah, so you have to wait for the police then? No, my mum won't mind me because she's taking my sister. Wait for the police, let me call the police. She's taking my sister. Alright? Please. That's what you're in there, yeah? Well, you got any other family that can come? Please. What do you mean please? You're doing it for me? My mum's at home because she took my sister today. Ring her. What? I don't know her number, but I'll get her from the house. When you see me come here, I'll get her from the house. Do you think I can find your house number? Yeah, you can. I know you can. Yeah. Because of you. Because I asked you people, please, you know this boy, I've sold them the film. Yeah? One of your friends gave me the address as well. Yeah. As soon as you don't get your mom here, I'll be knocking your door, speaking to your dad. Yeah? And I'll be reporting the police because I got your tape here in the office. Who are you going to bring it? I'm going to bring my mom today, right now. No, a tohle to dnešního bude var. No a tohle z dnešního videa bude opravdu všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, můžete zanechat like. Prvý celý zanechte odběr, popřípadě můžete sdělat mě své kamarády. Hlavně, pokud chcete GTA 5 online, jdete tady 1500 lajků a bude GTA 5 money glitche. Ano, bude strašně moc money glitchů, úplně kupa penězí, bude to úplně padat z nebe všechno, dokážete si to představit. No, ale pro dnešní to bude všechno. Takže pokud se vám dnešní video líbilo, můžete zanechat like, prvý celý videí, zanechte odběr, popřípadě můžete sdělat mě své kamarády, se uvidíme do dalšího videa a zatím zdarec. Tak už běž.